Tak jo, tak přátelé, vypadá to, že váš drahý prezident, říkám to z legrace, jo, Fico, tak dneska nebo včera jednal se Šmyhalem. Ukrajinu chce v EU, ale ne v NATO. Já bych to docela rád prošel, protože klasicky mi přijde, že Fico, vy jste vážně nepochopili ten vtip. Já jsem řekl prezident, jakože Fico tomu máš nejhorší vtipy. To nebyl vtip, to bylo akorát popsání stavu slovenské politiky. Bože můj. Tak, já pustím těch 20 vteřin a pak se o to odrazíme, jo. Mr. Prime Minister, thank you so much for your visit. Once and once again. Many. Tak, pojďme na to. Ukrajinský premiér Denis Šmyhal se v pondělí v Užhorodu sešel s předsedou slovenské vlády Ficem. Jednali o spolupráci mezi oběma zeměmi, podpoře pro ukrajinský mírový plán a o cestě země, jak se třetím rokem brání ruské agresi do Evropské unie. Tu Fico podpořil, předtím však prohlásil, že nepřipustí, aby Ukrajina vstoupila do NATO. A otevřeně říkám, že chladně přistupujeme k otázce členství Ukrajiny v NATO, ale ohledně vstupu do EU vás podporujeme na 100%. Vaše členství bude pro nás důležité a cenné, řekla Fico ukrajinskému premiérovi. Budou země v EU, které se budou přát, aby tento proces nebyl tak rychlý, my takový nebudeme. Dodal premiér a zdůraznil, že mnohé záleží na samých Ukrajincích a na potřebných reformách. Jo. Na vaší cestě my žádné překážky klást nebudeme, ujistil Fico podle deníku Ukrajinská pravda. List upozornil, že v předevčer mezivládních konzultací slovenský premiér prohlásil, že není proti členství Ukrajiny v EU, je to jenom to není záležitost na několik let. Naprosto je souhlasno. Řekl však, že dokud bude předsedou vlády, bude dávat pozor, aby poslanci, nad kterými má politickou kontrolu jako šéf strany Směr SD, nikdy nesouhlasili se vstupem Ukrajiny do NATO. A tento vstup bude totiž vyžadovat ratifikaci v parlamentech členských států NATO. Fico je přesvědčen, že vstup Ukrajiny do NATO by rozpoutal třetí světovou válku. Napsal deník, který připomněl, že Fico nedávno hovořil o tom, že po válce by si přál obnovit normální vztahy s Ruskem a také tvrdil, že na Ukrajině bojují nacistické jednotky. Ok. Hele, já to zkusím rozdělit, protože tohle téma je strašně zajímavý. V praxi naprosto souhlasím skoro ze vším, co tady bylo zatím řečeno. Kde my se bavíme na streamu o vstupu Ukrajiny do EU velmi často. A já bych se připravil na to, že by to mohlo trvat klidně třeba 15-20 let. Protože opravdu Ukrajina nemůže vstoupit do EU, dokud neprojde reformama. A to primárně reformama proti korupci, reformama státních zakázek a potom samozřejmě nebude zvolená nějaká demokratická vláda. V momentě, kdy všechny reformy, které po nich chceme, jako zvládnou a projdou ještě třeba něčím, jako je měnová reforma, budou chtít přijímat euro, což já doufám, že jako ano, tak nemám s tím absolutně žádný problém. Dává to smysl a bude to země, ze které budeme my akorát čerpat, protože už teďko se začínají rozjíždět na Ukrajině některé státní zakázky, nebo spíš ruské zakázky, které vysoutěžily třeba české firmy. Jo, což je samozřejmě strašně krásný. Tak, nicméně, u toho na to. Jo. Já jsem byl velice dlouhou dobu veliký odpůrce toho, aby Ukrajina vstoupila do NATO. Protože podle mě je to stát, který v NATO mít nechceš. Díky tomu, že sousedí s Ruskem a jak vidíme, tak je pro Rusko velice jednoduchý tam otevřít nějaký otevřený vojenský konflikt. Nicméně potom, jak to vnímám více a více, a budu zítra mít na tohle téma rozhovor s člověkem, který ho znáte, s panem Zelinkou, kde moje otázka zní, jestli skutečně to, že bychom Ukrajinu vzali do NATO, by dokázalo pomoct Ukrajině a celkově jako zbytku Evropy v nějaké jako vojenské nadvládě, tak abychom nemuseli jako ten konflikt dál protahovat. A zároveň druhá moje otázka zní, jestli lze do NATO vzít jenom část Ukrajiny. To znamená, že by se třeba přesně bychom se bavili o tom, že by třeba do NATO vstoupila jako nějaká část toho státu a tady se spekulovalo o tom, že bychom třeba do NATO mohli vzít tu část Ukrajiny, která je za, jak se to jmenuje ta řeka, to je Dněpr? Je to Dněpr, že jo? Za Dněpr, jo, Dněpr, za Dněprem. Jo, takže třeba, nevím, jako od Kersonu prostě postupně jako dál. Myslím si, že tohle je realistický, akorát potom je samozřejmě jako otázkou, co se zbytkem jako toho území. Jestli se z toho dá na jednu stranu jako anektovaný území Ruska, nebo by to území bylo nějakým způsobem neutrálně spravovaný třeba v OSN. Já se omlouvám, my už se z toho děláme srandu, jo, z OSN, ale myslím si, že by se asi muselo stát, aby tam nějakým způsobem do toho vstoupilo. Jo, tak jenom spekuluju nad tím, že by se tohle mohlo stát. Jo. A pojďme dál. Tak podle listu jsme uvedli, že se Šmyhalem jednáme se 4 očima, tam je 2 hodiny. Ne ve všem se shodujeme, ale naštěstí jsme povahy, které si mohou ovšem povídat v přátelském a konstruktivním duchu. Také podle tohoto portálu podpořil členství Ukrajiny v EU bez jakýchkoliv podmínek. Ukrajinu si podle svých slov umí představit jako součást regionálního bloku na způsob bezhledávské skupiny, kterou tvoří Česko, Slovensko, Maďarsko a Polsko. Jakože by Ukrajina šla do V5 s náma třeba. Ha, to je strašně zajímavý. To je strašně zajímavý a strašně divný teda. Dobře. V4 nefunguje, to víme, ale mohlo by fungovat. Dále Šmyhalovi řekl, že Ukrajině přeje mír, spravedlivý, který bude respektovat vaši integritu, který bude respektovat vaši suverenitu. Uvedl Fico s tím, že Slovensko chce být nápomocné při mírových iniciativách a k případným jednáním, byť třeba dílčím nebo na nižší úrovni nabídl slovenské území. Pondělní setkání označil za vysoce kvalitní a vyzval další na začátku příštího roku, které by se mělo odehrát na Slovensku. Mhm. Portál Actuality upozornil, že Fico se Šmyhalem po společném prohlášení ubíjeli. Ficova nynější vláda po nástupu do úřadu loni na podzim zastavila vojenskou pomoc Kyjevě ze státních zásob, nezrušila však komerční dodávky zbraní, humanitární pomoc ani vývoz elektřiny na Ukrajinu. Ano, tohle je taková hodně složitá zpráva, protože ona realita je taková, že pořád samozřejmě Slovensko jako dodává zbraně na Ukrajinu, akorát je to ze soukromých firm, který vlastní nebo spolu vlastní jeden člověk z vlády a mám pocit, že to je Kaliňák starší, snad to říkám správně. Tam je Kaliňáků víc, protože to je ten starší právě. Pondělní konzultace se podle Šmyhala soustředila na posouzení plánu vzájemné spolupráce předchozí schůzky, která se už skutečnila v dubnu Michalovice na východě Slovenska. Nynější jednání členů vlád obou zemí se konalo v hotelovém a lázeňském rezortu Vrchovina a kousek od Užhorodu. Jo. Šmyhal ocenil, že obě země v plnění plánu spolupráce pokročily. Některé kroky jsou už dokončené, jiné jsou v závěrečné fázi a dosáhly značného pokroku v realizaci projektů v energetice a infrastruktuře. Slovenská vláda nedávno schválila rámcový program pro účast na obnově Ukrajiny a ukrajinský premiér zdůraznil, že k realizaci všech projektů je nutný zajistit Ukrajině vítězství ve válce s Ruskem a spravedlivý mír. Ok. Ještě pustím tohle. Vážené dámy a páni, znovu to poviem a môžete ma popraviť za to. Každá vojna skončí za rokovacím stolom. Každá vojna. Ja som neveril vlastným ušiam, keď som počul vyjadrenie českého prezidenta, ktorý výrazne zmenil teda postoj vo vzťahu k ukrajinskej vojne. Ak skončí vojna počas mandátu tejto vlády, ja urobím všetko pre to obnovenie hospodárskych a štandardných vzťahov s Ruskou federáciou. Urobím všetko preto. Európska únia potrebuje Ruskú federáciu, Ruská federácia potrebuje samozrejme Európsku úniu. A bude nám veľmi záležať na normálnych priateľských vzťahoch s Ukrajinou, ktoré želáme, nech toto nešťastie skončí, pretože je to nešťastie pre všetkých. Ale naplňajú sa naše slová, ktoré sme povedali 1000-krát, toto nemá vojenské riešenie. A že to nemá vojenské riešenie, potvrdzujú vyjadrenia mnohých politikov, ktorí už hovoria o kompromisoch, o tom, že vraj Ukrajina sa musí pripraviť na nejaký kompromis, ktorý bude bolieť jednu aj druhú stranu. Takže sme na rôznych frontoch. A teším sa na to rokovanie, ktoré bude v pondelok na strane tentokrát ukrajinskej, pretože budeme hovoriť nielen o plnení cestovnej mapy, ktorú máme v oblasti humanitárnej a možno inej, ale teším sa predovšetkým na to, že budeme môcť otvorene hovoriť, ako zagarantovať, že Ukrajina zostane významnou tranzitnou krajinou pre základné suroviny, ktoré západná Európa potrebuje. No já tam nechápu, protože tam opřel do prezidenta Pavla. Prezident Pavel nezměnil rétoriku. On akorát říkal, že by se mohlo stát, že by před koncem té války nějaká část ukrajinského území byla dočasně, opakuju, dočasně spravovaná Ruskem, než by potom přešla do rukou někoho jiného. Takže naprosto konkrétně asi chápeme, že se bavili o Krymu, že by byl třeba Krym dočasně spravovaný jako Ruskem a třeba, nevím, do 5 let by přešel pod rukou, nevím, OSN například, jo. Tohle je úplně jako zbytečný. Samozřejmě je otázka, jako to bude možný, jo, ale teď nenapadá jako žádná jiná cesta v tom případě. No, v každém případě je zajímavý vidět ten rozdíl, protože já docela chápu, že Fico chce obnovit i nějaký vztahy s Ruskem po té válce, protože samozřejmě, jak jsou Slováci jako hodně blízko a mají celkově úplně jako jinou mentalitu v rámci stavění jako politiky a celkového přístupu k té zahraniční politice, tak je to pro ně jako cesta, jo. Nemyslím si, že to je aktuálně dobrá cesta, ale je to pro ně cesta a bude zajímavý vidět, jakým způsobem se to bude vyvíjet, protože myslím si, že po všech těch updatech, které aktuálně z té války řešíme, tak opravdu očekávám, že do 4 měsíců by měl být nějaký jako skutečný zlom v té válce. A teďko tím nemyslím zlom, jakože Ukrajina vstoupila na kurský území, ale jakože fakt jako reálný zlom, protože nějak nevím, z čeho to chce jako dál Rusko financovat. Už skutečně jsou v takovém stavu, kdy skoro polovina státních výdajů, která jde na válku jako takovou, tak ty nemůžeš prostě takhle ufinancovat zbytek státu. I kdyby si doslova, jako nevím, jako začal ty vole snižovat životní standard v těch jako hodně okrajových lokalitách a akorát udržoval ty velké města, tak to prostě pořád nedáš, podle mě už. V ten moment. Tak, názory. Ne, včetní Slováci jsou proruský. Jo, ale to, hele, takhle, prosím tě, už jsem chytřejší a to, že někdo chce mít po válce dobré vztahy s Ruskem, neznamená, že je proruský. Jo, akorát to vnímají tak, že ty chceš být jako kamarád se všema, protože z toho, že jsi kamarád se všema, tak samozřejmě pořád plynou nějaké výhody politické. Jo? Já jako naprosto chápu, že Fico chce být druhý Erdogan, který je kamarád se všema a díky tomu, že je kamarád se všema, tak nejsou tolik vidět ty problémy, které v tom státě jsou, protože vy všichni víte, že Slovensko má spoustu problémů, které se vůbec neřeší a místo toho se řeší to, že tamhle nějaká typka měla LGBT nálepku na noťasu, že jo? Stupé. WTF. Takže zase ty jako odvádíš pozornost od těch opravdu jako zásadních témat a to je to, že vy jste ekonomicky úplně v prdeli a bude to ještě čím dál tím jako horší. Takže já si nemyslím, že Slováci v tomhle případě jsou jako proruský. Já to spíš vnímám tak, že oni si otevírají do budoucna více cest, protože je pravda, že v momentě, kdyby Slováci řekli, že jsou eurofederalisti například, a místo toho jejich suverénního přístupu, tak jim všichni řeknou, OK, super. Chápete mě. Konkretizuji, že se jedná o postoj aktuální politické garnitury. Ano, přesně tak, přesně tak. Jedná se o postoj vaší aktuální vlády, takže Hlasu, Směru a SNSky, s tím, že jak to budou vnímat jako běžní občani, tak to už je na nich. Jo. Jako věřím tomu, že průměrný Slovák má jako dost práce s tím, aby řešil zahraniční politiku a spíš jako vás bude zajímat to, jak se máte doma, než abyste řešili ten zbytek. Jo. Samozřejmě jsou situace, ve kterých je to potřeba, protože pořád jste součástí Evropského parlamentu a některé věci jsou vážně neuvěřitelné. Víc třeba to vaše čerpání peněz z fondu Renew nebo nějaký celkový přístup k tomu, k tomu čerpání surovin přes území Ukrajiny. To byl ten ropovod Družba a ten druhý ještě. Tak to je úplně strašný vidět. Nicméně zase chápu to. Jo, tak. Dobrá. Za mě není problém zemi znovu navázat obchodování s Ruskem, ale musí skončit ta blbá válka. Jo, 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 jo. Já už se to říkám mnohokrát. Když se teďko úplně oprostíš od toho, že Rusové jsou agresoři a zabíjejí nevinný Ukrajince a tak dále a vedou hybridní válku, tak já si umím představit, že by třeba za 30 let po ukončení té války se z Ruska stala v úvozovkách úplně normální země. Jo, takhle bych to asi vzal. Jo. Ale samozřejmě, a mohli bychom s tou jako normální zemí mít v úvozovkách, řekněme, i jako normální vztahy. Ty jsi totální blázen, jak se může od té věci oprostit? Do prdele, Německo, jakože, jakože Německo, kámo, chápeš to? Já přemýšlím, musím to jako nějak kámo, Německo, taky to zvládli. Trvalo to jako fakt dlouho a taky to zvládli, že jo. A já teda nějak jako nevnímám, že kámo, já nepojedu pracovat do Německa, protože oni nás zabíjeli před 100 lety prostě. Jsou tam 4000 eurové platy. Kámo, já mám rád Německo. Chápeš? Tak proto říkám, že v případě, že uběhne dost času, tak se dokážu představit to, že bychom navázali s Rusama nějaké normální ekonomické, případně i jiné vztahy. Jo? Jasně. Nemůže to být s Putinem. Chápu to. Nemůže to být s aktuální vládní garniturou. Také to chápu. Jo, jenom prostě říkám, že jak jako opravdu čas se postupuje, tak se spousta věcí mění. No. Pardon. Německo je špatný příklad? Německo je úplně nejlepší příklad. Podle mě. V tom případě. Jako, kdyby se chtěl kámo podívat do historie, tak bychom normálně měli prostě odmítat Británii jako stát. Nebo jako zemi. Ježe, kdyby se podíval do historie na tom, co všechno udělali Britové špatně, tak bychom normálně měli deportovat všechny Brity z Česka. A nikdy se už nepustit, jo. Ale také jsme s tím jako v pohodě, chápeš? No. Dementi. A co teprve Slováky? No a co teprve Slováky, přesně tak. Dobrý, máme hotovo? Máme hotovo, ne, myslím. Německo změnilo celý svůj přístup od vzdělávání po jejich mentalitu, Rusko se neplánuje nějak měnit. No takhle, tohle samozřejmě je otázkou, protože v té situaci, v jaký teďko Rusko je, tak nevidím, že by v dohledné době se nějak změnila mentalita Rusů. Ať už to je edukace, mezinárodní spolupráce a mnoho jiných věcí. V momentě, kdyby se jim podařilo vyměnit celou tu vládní garnituru, nebo diktaturu, nebo jak tomu chcete říkat, tak to lze. Ale nebude to trvat krátkou dobu. A teda teďko se ještě vrátím zpátky k tomu původnímu tématu. Jo. Úplně stejně to bude mít Ukrajina. Ukrajina je pořád z veliké části provázaná, nebo donedávna byla provázaná s Ruskem. Takže když se budeme bavit o tom, že by měla Ukrajina vstoupit do EU a část Ukrajiny potenciálně do NATO, tak ty reformy musí být neuvěřitelné. Jakože opravdu úplně od píky změnit všechno. A tam začíná ta práce. Bude to za rok, až ta válka skončí, nebo to bude za 25 let, kdy ta válka bude v nějakém zamrzlém stádiu. To nevíme. Ale bude zajímavý se o tom pobavit do budoucna. Tak. Pokračujeme a jdeme na ty Piráty. Tak, let's go. Já bych obsadil Slovensko. Já si myslím, že obsazení Slovenska je zbytečný a že to je zbytečně hodně práce za nic.